Ahoj. Dneska se podíváme na poněkud nesourodý systém tratí, a to konkrétně z Palmovky přes Holešovice do Kobylis. Tuto trasu využívají poměrně často odkloněné linky ze Zenklovy ulice, když nějaký nákladák poškodí trolejové vedení pod mosty u kříže. Povídání začneme zde, na jednom ze tří pražských tramvajových superkřížů, Palmovce. Toto je důležitý přestupní bod a pamětníci rádi vzpomínají na křížení, které zde měly tramvaje s železnicí vedoucí z Těšnova do Vysočan. Nyní se ale vydáme na západ k Vltavě, kudy jsou vedeny tramvajové linky 1, 6, 14 a 25. Mineme pomníček ke 100 km tramvajových tratí postavených pomocí BKV panelů k 28. listopadu 1984 a dostaneme se na soumostí Libeňského mostu. Jemu jsme se v minulosti hodně věnovali, takže pokud vás tento unikát zajímá více, koukněte se k nám na kanál. Díky němu se dostaneme do Holešovic, což je ráj zastávek vídeňského typu. Jak taková vídeňská zastávka vypadá, se můžeme podívat třeba tady na zastávce Maniny. Vozovka pro auta je vyvýšena na úroveň chodníku a je tak udělán bezbariérový vstup do tramvají, které jezdí v prostředku ulice. Mimo to také donutí řidiče aut zpomalit. V celém tomto úseku až po křižovatku s ulicí Komunardů začaly tramvaje jezdit v roce 1928 a v nezměněné podobě jezdí vlastně dodnes. My budeme pokračovat doprava po trasách linek 6 a 12. Zde tramvaje jezdily dříve, a to už na začátku 20. století, ale trať byla pouze jednokolejná a často procházela různými úpravami. V ulici u Uranie dokonce existovala dlouhá léta kusá kolej. Další zajímavý bod se nachází zde na křižovatce s ulicí Argentinská. Odtud se mezi lety 1928 a 1975 odpojovala trať po starém trojském mostě na Vychovatelnu. Tuto druhou část dnešního dílu ukončíme zde, u elektrárny Holešovice. Dnes je to nevzhledná křižovatka, ale kdysi zde byla odbočka do vozovny, která fungovala mezi lety 1899 a 1939, kdy ji nahradili Kobylisy. Zajímavostí je, že v této vozovně se nacházel nejprudší zdokumentovaný oblouk tramvajové trati, a to o poloměru 13,2 metru. A nyní se podíváme s linkou 17 na závěrečnou část, která má hned dvě nehy. To první je hned za nádržím Holešovice, kde se tramvaje prohání po nejnovějším mostě přes Vltavu v Praze. Ten byl otevřen v roce 2014, ale vzpomněme si na bývalý rámusák, který zde byl provizorně od roku 1977. Ostatně celá tato trať až do Kobylis měla být provizorní náhradou za opravovanou trať v Holešovičkách, ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. Po mostě následuje zastávka Trojská, kde tramvaje vyjíždí na vlastní těleso a pokračují sem do zastávky nad Trojou. A zde se nachází druhé nej této tratě. Nejprudší stoupání. Již na první pohled je vidět, že trať vede hodně do kopce, a to v maximálním sklonu 80,15 promile. Po zdolání toho nejhoršího se trať spouje s ulicí a v mírnějším stoupání pokračuje k Drákulovu, kde najdeme zastávku Hercovka. Trať poté pokračuje do zastávky ke Stírce, ale my se rozloučíme už tady. Pevně věřím, že se mi vás i přes nesourodost dnešních tratí podařilo nějak uceleně a zajímavě seznámit s touto částí pražské kolejové sítě. Schválně mi do komentářů napište, co se vám na dnešním úseku líbilo nejvíce a co naopak nejméně.